Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Já jsem Tereza a dneska to bude soutěž pořádčů. Ukážu vám tady mého potkané. Jak vypadá, mám potkánka Lilinku, je to potkánek Dumba. Je to potkán bez srstí. Lilinko umí to zjízdle. Za tričko až nahoru taky umí dávat pusinky, musíme jich chodit na záchod a ještě hodně věcí. A to už nevím, jaké jsou. 5 částí křečího těla je lícní kosti, bříško, ocásek, očička, pusinka,